ale teďka přijíždí auto, který má 122, přestože to je 130. Samozřejmě 122 je startovní číslo téhle posádky, která určitě bude chtít potápit ty silné vozy. Co se dalo, včetně tady Pačeva a Bohemky a Krupa. Svého domácího mazlíčka Škodu 130 R,
dneska to bylo po velikánské bitvě s Marcelem Tučkem a i třeba taky s Honzou Frejem. Tam šlo opravdu o vteřinky, ale nakonec domácí multišampioni, už musím říct, Honza s Pavlem, to zvládli nejlépe. No, horko bylo poměrně, ale jinak pěkný závody, no. A co soupeři, dneska byli jeho silní? No, tak jsem jako čekal, že Honza Frej tady bude asi hodně rychlej, tak se to víc než potvrdilo, protože jako porazili jsme je, ale žádná jako rezerva nikde už není. To znamená ve příjemst, to rozdávají právě tyhle bečkové 130-ky. Samozřejmě šampaňské stylo nezbytné a stylo sloužené, oslavy musí být. Víš už to proti tomu poturbenému Fordu prostě nešlo, druhé místo absolutně. Krásný motor a sympatický zvuk uslyšíme.